Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lucie Klein Svoboda. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se omlouvám, ale Lucie Klein Svoboda, mě to nejdřív trošku vyděsilo. Ano. Protože nejdřív jsem měl pocit, že to bude někdo z Německa, ale pak tam bylo zase to Svoboda. Ale je to takový nezvyklý Klein Svoboda. Tak na Slovensku to bylo osídlování Němců. A ještě vaše původní jméno, že jo, jaksi za Svobodna je další. Ano, ano. Čili máte hodně jmén. Já mám strašně hodně jmén, ano. No, ale na druhou stranu, co já vím, tak váš partner, pan Svoboda, vy jste si nějak ty jména prohodili navzájem, že jo? Ano, on si vzal moje a já jeho. A tak to je demokratický, ano, to ano, je demokratický, hezký. Ano. No, ale tak vy jste si to takhle prohodili, jako abyste dali najevo, že jste spolu. Ano, tak zdálo se nám to jako pěkná kombinace. Pěkná kombinace a spolu jste teda dělali filmy, tady máme z něj ukázku, který se jmenuje Pírko. On je zajímavý v tom, že byste ho i produkovali? My jsme ho produkovali, aj napísali, aj režírovali. Napsali všechno. Všetko. A je to vlastně o takový mladý dívce, co opouští dětský domov. No tak to je takový téma, který se zpracovává docela často, ale v tom vašem filmu je poměrně drsně zpracovaný. Vy jste to nějak studovala hlouběji? Ano, hlouběji. Jo? Jako, ano. Že jste se byla podívat na ty místa? Ne, tak já mám okrem herectva a režie aj sociálnu prácu. Uh-huh. Takže chodím, alebo chodila som, aj chodím často medzi dievčatá do detských ústavov, aj pasťákov. Aha, do tých takže zařízení, poznám tú tému dôverne. No a slúbila som dievčatám, že pre nich niečo urobím, tak som napísala scenár. A potom sa nám po 4 rokoch podarilo dofinancovať ten film a je na svete. Je na svete? Pírko ano. Se jmenuje? Že? Pírko. No ale tak, co jsem tak koukal jenom zběžně samozřejmě, nic, žádný optimistický obraz to není teda, ani nemůže být asi. Ano, je to realistický obraz. Realistický, ale ono to asi nikdy na světě nelze vyřešit snadno, když to jsou ty děti, co vlastně jsou zcela bez rodičů, bez rodinného zázemí a teďko v 18 oni je pustí, že jo? No tak, keď som to tak ako hlbšie študovala, no. Aj na akademickej pôde, aj vlastne som navštevovala aj tie verejné domy a tak ďalej, uh-huh. Lebo vlastne veľmi ťažko je urobiť nejakú štúdiu, keď vlastne je to nelegálna činnosť. Nemôžete chodiť po ulici a rozdávať letáky, dievčatám tu mi vyplní, odkiaľ si a ako dlho to robíš. No jo, to je pravda, áno. No, takže... A oni často... Tak to máme z toho, že jo? Splnil som všetky sny. Život bude krásny. Dnes nadišiel tvoj tak dlho očakávaný deň, Martino. Už mi tu z toho hrábe. Tento štát ti umožnil, aby si dostala slušné vzdelanie a domov. Hej, Shakira. Si dospelá, preto dúfam, že sa budeš chovať ako zodpovedný občan. Tu máš prepúšťací doklad. Už vieš, kam pôjdeš? Kam asi? Zaramadu na Ukrajine. No, vieš, dojete so mnou. No, já jsem někde čet, že velká část těch speciálně dívek skončí potom, protože oni vycházejí v 18 nebo v kolika, že jo? Ano. Takže se stanou součástí nějaký prostituce a kšeftů těch pasáků. No ale tak vy máte nějakou představu, jak by se tomu dalo zabránit, nebo co by se dalo dělat? No tak v prvom rade je důležité podotknout, že ty postkomunistické krajiny, no. Máme hodně společného vlastně, ano, že ten sociální systém se musel na novo nějak zrodit. A vyšlo nám to, že asi 73% dievčat končí jako prostitútky a 82% chlapcov jako bezdomovci. Jako bezdomovci. Jo. Definitivně víceméně, že pak už se těžko chytnou? No tak ty inteligentnější, hezčejší, tak oni mají šancu se uchytit vo verejnom dome, čo je lepší než ulica alebo nějaká budka. Jo, jo. Takže... A tam ty jsou na tom ještě hůř. No tak... Tie, ktoré sa dostanú do verejného domu, tak majú to šťastie, že v 40-ke naozaj si môžu otvoriť kozmetický salón alebo nechtové štúdio, sú svojím spôsobom chránené. Ale tie dievčatá, čo sú na ulici alebo v tých menej atraktívnych verejných domov, no tak tie končia horšie, no. No ale vy než, to jste tady neřekla, vy než jste se pustila tady do režie a sociální práce, tak jste byla herečka, že jo? Ano, ano. No
To je naše kolegyně. Já jsem strašně mluvila, nám zhaslo pozadí komplet. Nám zhaslo pozadí, což vidíte. A prej komplet. A... Jo, a co máme dělat? Čekat, až se rozsvítí pozadí. Tak budeme čekat, no. To se stalo na počest Jirky. Úprimnú sústrasť. Ja som ináč pána Ornesta poznala. Jo? Na zábradli sme sa stretli. No, no, no. Ja myslím, že to řádí von. Máte dvoje hodinky, kouka? Áno, keby sa jedni zastavili. Jo, takhle. No, ale to není úplne ako OK, to víte. Myslíte? A proč? Vy myslíte, že je to úplne v pořádku? Nosit proč? Dvoje. Na proč ne troje? A nemám co, kdyby tri. Co se zastavili dvoje? Že nemám tri. A vy máte dvoje hodinky, kdyby se jedny zastavili? Ano, ano. A jak dlouho to takhle nosíte? Tak dlouho. Tak nemám většinou u seba mobil. Nepotřebuji mobil. Uh-huh. No takže já jsem závislá na hodinkách. No dobře, ale jak dlouho takhle nosíte dvoje hodinky? Jako od dětství? Ne, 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 ne. To, ta, myslíte, kedy to prišlo? No, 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 ten, tak, ten zvláštny jau. No, no. Aha, aha. Tak on prišiel asi s dětma, s dětma. S dětma? Ano, ano. Jo, že jste měla obavy, aby jste všechno stihla? Ano, ano, asi to vyzerá, že jsem začala být trošku neurotická, že? Ano. Jo, no to já bych měl hodinky po celém těle, kdyby to bylo. Kdyby to bylo od dětí, hele, tak já bych byl chodící budík, ale... To mě zaujalo, že jsem si to, já jsem takovýho ještě nikoho neviděl. No, a vy jich máte pět vlastně těch dětí, nebo čtyři? Ne, čtyři, zatím čtyři. Aha, čtyři, no. Zatím, jasně, jasně. Zatím čtyři. Ano. Ale to člověk neví. No. Ne, že bych jako byl tak aktivní, ale kdo se ozve, že jo? Ano. No, to ale, chápu. No, ale na druhou stranu, já jsem si říkal, vy byste mohli s panem manželem, vy byste mohli točku natočit něco, o bulváru a o tom, co vy jste zažili, že jo? To by bylo zajímavé, protože aha, takový aha. Zážitek moc lidí nemá, jako byste měli v rámci úmrtí vašeho pana Tchána, že jo? Mhm. A to nech plánujete něco takového? Já už jsem se bála, že to opomenete, lebo... No tak to nemůžeš, máte dvě hodinky, no, no tak... To, tak, to s tím může souviset. To tak vlastně vypadá, že to je jedna z největších událostí v mého života. Ne, vlastně. Události, ale jedna z nejzvláštnějších, kterou málo kdo může kdy zažít. Ano, ano. A na druhou stranu, tak když jste schopná něco vyprávět filmem, ano. No, tak stojí za zvážení, jestli byste nechtěli vyprávět tohle. Tak nechtěli, no. Ale možná teraz, nechtěli, teraz já nevím. Připravujeme další film. A je to dost aktuální téma, se dotýká vlastně... Mali by tam byť, no chceme tohto roku to spustiť, uh-huh. Už je to v prípravách a je to, sú tam 4 krajiny V4 zapojené a vlastne je to o muslimoch, alebo kresťansko-muslimská otázka. No to je komplikované a teď jde o to, abyste to dotočili vůbec. Ano, ano. Protože jedna i druhá strana vás můžou označit... jak si v rámci svého náboženského nadšení. No ono sa to nezdá, ale aj tento film bol dosť riskantný. Tiež sa nám ozývali rôzni ľudia, ako sa máme a tak. Jo. Tak ono je to obrovský biznis. Co je biznis? No tí deti. Jak to? No tak... veď to, že vám v centre Prahy máte toľko prostitútok a verejných domov, tak to samozrejme je posvetené zhora. Cože to je po světě? No, se zhora je to posvěcený. Jo, se zhora, posvěcený. No, jo, ano. Já slyšel ano. Po světě. Posvěcený. Ne, posvěcený. No jo, o tom nepochybuju. Já se pokusím teda mluvit česky. Ne, to já jsem unavený jenom z toho, jak to tady nesvítí. Ale... Taková ne, no to máte pravdu, my máme prostitutky na Václaváku hlavně a nejvíc no. Bordelů vedle činoherního klubu, to je no, svatostánek ohromný a hned vedle je bordel, takže si spletete dveře a máte úplně jiný zážitek. No, a tam jsme točili, v Darlingu. No, v Darlingu a tam, jsme točili. Jak je ten bordel, tak tam bydlel údajně šéf policie pražský nebo co, asi aby to neměl daleko, ale ne do divadla. Ale druhá věc je, že to tam je pořád. Ano. A tam vyjdete třeba ze studia 2 a uděláte pár kroků vlevo a tam lítají s těma plakátama a jdete na další rundu k ním ještě. Mm-hmm.
A je to ostudný, ostudný. A je jasný, že bez posvěcení ze zhora by to nešlo. No. Ale vy to asi víte líp než já, jak je to posvěcení. No vím, vím to. Tak ven s tím. Ven s tím. No tak samozřejmě, policia o tom vě, aj magistrát o tom musí vědět. No, že o tom vědí, to jo, ale no. Že to jako je možný takhle provozovat v takový míře, na takovém místě tak dlouho. No tak to je asi otázka na politikou. No a teďko teda tenhle, co chystáte křesťansko-muslimský, no tak to si užijete taky, to nebude chtít financovat už vůbec nikdo. A nebo to změňte na muslimský, to vím, kdo to bude chtít financovat, ale nevím, kdo na to bude chodit do kina zase. To bude ostrach na to jít, že? No jo, no jo. Tak uvidíme, no uvidíme. Tak proč si vybíráte takovýhle, proč si nevyberete to, co jste zažila, to, co vám nabízel já? Že vy mi nabízíte, že mám něco také napísat. Já jsem vám nabízela, abyste zpracovala to, co byste zažila s panem manželem, tu, bych řekl, vypjatý drama, ano, který je unikátní něčím. No, bylo to čudné, no. No? No, to jste zažili jenom vy, to nikdo nezažil a nezažije. No tak já jsem si tak hovela v divadle, bylo to tak pěkný život, co mala vlastně, a potom se stala ta tragédia a všechno se změnilo vlastně. No a to o tom neuvažujete, že byste, jako ne, že byste to přímo popsali, ale že by to byla inspirace k nějaký látce, kterou byste filmově zpracovali? No dobré, ale ako by som to poňala, že my chudáci, kterým ublížili, alebo... No ale tak o tom nemá nikdo představu. Proč byste to pojímala, my chudáci? A myslíte, že lidi by to zaujímalo, že... Jsem si tím jistý. Ano. Stačí dobrý titulek. No zajímalo by je to už proto, že to byla věc, která byla vláčená médiama, bulvárem, já nevím všim, jak dlouho. Mm-hmm. Tak promo máte hotový. Ano, ano. A teď by šlo o to přijít s náhledem určitý pravdy a reální situace, jak to bylo. To by mělo hodnot. Rozumím, rozumím, ale já jsem aj ráda, že už s tím máme pokoj. Pokoj, no taky chápu. No. A radši nic. Ano. Oni nám zasínají další světla postupně. Lucie Klein Svoboda. Thank you.